Připravte se na nejmagičtější noc v roce s třetím plzeňským obvodem. Přijďte si užít Majku na Trojce. Čeká vás spousta zábavy, soutěží, tance i opékání buštů. Pro děti je také připravena diskotéka, interaktivní podlaha a soutěž o ceny pro tři nejlepší čarodejnické kostýmy. Vystoupí Verona, Maxim Turbulence a Valda Matuška Revival. Akce se koná za každého počasí 30. dubna u brány do Borského parku od 16 do 22 hodin. Vstupné je zdarma. Karlovy Vary zahájí lázeňskou sezonu. Bohatý program se uskuteční od 3. do 5. května. Celé město bude žít jednou z nejvýznamnějších kulturně společenských událostí. Sobotní část bude věnována tradičním rituálům startu sezóny v Karlových Varech, jako je svěcení pramenů papežským nunciem nebo průvodu družiny Karla IV. Městem. Podrobný program najdou zájemci na oficiálních stránkách města karlovyvary.cz. V rámci cyklu přednášek Zdraví máme jenom jedno proběhne v Plzni seminář na téma onemocnění ledvin. Akce, která je určená pro širokou veřejnost, se uskuteční ve čtvrtek 25. dubna od 17 hodin v posluchárně pavilonu číslo 63 v areálu bývalé vojenské nemocnice na Borech. Až nečekaně velkou přestřelku přineslo první semifinále nejvyšší futsalové soutěže mezi Plzní a Slávií Praha. Domácí Západočeši nakonec potvrdili roli favorita a připsali si první bod v sérii za výhrou 10-6. Po čtvrté v řadě slavili fotbalisté rezervy Viktorie Plzeň zisk 3 bodů. Tým pod vedením trenéra Josefa Padláska si tentokrát vyšlápl na pražskou Admiru, když na domácím hřišti v Luční ulici vyhrál 3-0. Plzeňští patrioti si ve třetím kole druhé nejvyšší soutěže amerického fotbalu spravili chuť po nečekané porážce v Jičíně. Na domácím hřišti v Bukovci jednoznačně opanovali duel s celkem Brno Seagers, které porazili po dominantním výkonu 45-0. Ve druhém kole kvalifikace skončila cesta tenisty Jonáše Forejtka na turnaji nižší kategorie v Ostravě. Plzeňský rodák nestačil v obrovské bitvě na Belgičana Gada Mauriho, kterému podlehl po setech 6-3, 0-6 a 6-7. Mějte krásný zbytek dne a užijte si sledování dalších pořadů.